Dobrý podvečer, vážení přátelé. Tak nám po deštivém dopolední a noci vysvítlo odpoledne sluníčko, ale abych se vám přiznal, tak bych byl radší, kdyby pršelo, protože tady je strašlivé sucho. A jestli jste si všimli, tak to sucho se nám tady jakoby víc a víc rozmáhá. No samozřejmě, máme tady Green Deal a. Po celém německém pobřeží, tedy na západ od nás, jsou z desítky a desítky kilometrů ohromně vysokých větrných elektráren. A já jsem se dočetl, že ty elektrárny nazdvedávají, rozbíjejí ty vlny, ty, ty dešťové mraky, nazdvedávají je. No a potom tady my jsme v tom srážkovém stínu. A když už sem lide nějaký déš od západu, tak se to většinou právě točí na jich přes Maďarsko, Rakousko, Maďarsko a jde to, jde to kolem Čech. Takže aspoň tady vidíme, o co těm pánům a dámám v té Evropské unii jde, když tady řvou ten Green Deal. Další věc, která mě zaujala, tak to bylo, že jsem viděl, na, na internetu let, mapu leteckého provozu nad Evropou. Vážení, já jsem nestačil zírat. To je, určitě znáte, když se hrnou proudem mravenci, když tam je někdy nějakou potravu. Jedni běžejí pro ní, druhý zpátky. Je to taková řeka mravenců. A takhle mě připadaly ty letadla. Řeka letadel. To bylo neskutečné jak mraveniště. A teď si uvědomíme, že jsem už před lety někdy četl, že tryskový motor u těch letadel za hodinu vyprodukuje tolik škodlivin, nejenom CO2, ale i prachových částí a takových volovin, kolik vyprovokuje jedno auto za měsíc, pokud by jezdil každý den. V současné době jsou ty nové, nová auta už v podstatě tak ekologická, abych tak řekl, že nezatěžují životní prostředí. Proti letadlům paní, nebo slečna Gréta, která ani nedokončila školu, tak proti tomu neprotestovala. Stejně tak neprotestovala jako o dalším ohromném znečišťovateli životního prostředí a to je Námořní dopravě naopak. Teď, když se odstřihávají veškeré, veškeré suroviny z Ruska, mám na mysli teďka fosilní paliva, jak tomu řekneme, fosilní paliva, ropu, plyn, odstřihává se i další fosilní palivo, uhlí, no tak se zvýší cesta nebo v podstatě provoz těch špeciálních lodí, co budou dovážet ten skapalněný plyn. Zase to je jenom podvod na Evropu jako kontinent. Zase to je podvod na evropské obyvatelstvo, protože většina toho plynu a té ropy, kterou sem ty speciální lodě a tankery dovážejí, tak je stejně z Ruska. Já jsem se nedávno na internetu dočetl velmi zajímavou informaci. Největším dodavatelem ropy do Evropské unie je Indie. To je zajímavé. Já jsem nikdy nevěděl, že by Indie byla ropnou velmocí. No ona taky není. Ale protože Indové, na rozdíl od Evropské unie, Evropské komise a všech vlád v Evropské unii, výjima Viktora Orbána, no a teďka Bulharů, tak jim skáčou na ty vějíčky z politických důvodů. Takže Indie kupuje velmi lacinou velmi ropu z Ruské federace. A samozřejmě si tam udělali ropovod, nakoupili ty tankery. No a teď nám to samozřejmě s velikou přirážkou, aby na tom taky vydělali, že? Tak nám ten tu ruskou ropu dovážejí. Podobné to je i s ruským plynem. Oni, jsem se zase dozvěděl, že ve Vladivostoku parkují. Parkují ty veliké lodě na ten skapalněný plyn, Rusové si tam postavili skapalňovač toho plynu, prodávají ho skapalněný do těch lodí, většinou jsou to americké lodě, které z toho Vladivostoku obědou tu, tu Evropu z druhé strany, myslím, že do Rotterdamu, no a přivážejí nám ruský skapalněný plyn a vydávají to za svůj. Samozřejmě zase s ohromnou přirážkou. Tomuto obchodu se v dobách, kdy ještě svět byl normální, tak se k tomuto obchodu říkalo, že obchodu je chytrý s debilem. Protože Evropská unie z politického hlediska se chová jako debil. Buď a nebo to je plán. Samozřejmě ono to je platné oboje. Protože když se podíváte na Evropskou komisi, jeden jak druhý, co to tam je za duševní giganty, co, jak, co si to všechno vymýšlí, dovolují a jak, jak uvažují, tak to by člověk řekl, že jsou to chovanci jakéhosi ústavu, který mu šéfoval pan Chocholoušek. Ale ono to tak je naplánované. Takže my teďka tady budeme trpět, jako při každé vládě ODS. Uvědomte si, že kdykoliv byla <těk> ve vládě ODS, vždycky se měli lidi špatně. Vždycky. A že by ODS měla vyrovnaný rozpočet? Ani náhodou. On se s ním sice Klaus, když byl premiérem a nejdřív ministrem financí, potom premiérem, tak se s tím holedbal, ale už tehdy v těch devadesátkách to byl podvod na lidi, protože to, co udělal Klaus, tak se zase neprezentovalo. Tehdy on veškerý, veškerý dluhy převedl do konzolidační agentury a ne, nebylo to součástí rozpočtu. A jestli se dobře pamatujete, když se potom dostala popádu Klausovy vlády, k moci sociální demokracie v čele se Zemanem, tak, no tak, Zeman na to má taky na tom, na tom všem vinu, co si budeme povídat, ale tehdy, a pamětníci mi dají jistě za pravdu, tehdy Zeman prohlásil, co by premiér, že na rozdíl od Klauze, on nebude pokrytcem a ty dluhy, které byly u mě a uměle schovaný do konzultační agentury, dal normálně do rozpočtu, no a rázem se ta, ten náš propad, ta naše sekera, ten náš dluh, zvýšil téměř na bilion korun. Protože to tenkrát tam nebylo. Jistě si pamatujete na další vládu ODS, která nevydržela čtyři roky, to Polánkovou vládu. A jistě si vzpomínáte na, tu, na toho člověka, který vypadal jako krysa, jmenoval se Drábek. A nomen omen, já bych řekl, že se měl jmenovat Dráb, protože on se tak choval. A co ten udělal za svinstva, proti lidem, to to, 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 nemělo obdobu. A například ty placený, placený když se šel pro za Drábka pro recept doktorovi, k lékaři, no tak jste musel zaplatit 30 korun, jemu do kapsy. Nikoliv do státního rozpočtu, jemu do kapsy. Já jsem nechápal, z jakého důvodu to dělají. Když jste šli na pohotovost, tak jste museli zaplatit taky. No toto to je do dneška. A já jsem teda na pohotovosti byl jen jednou a tam jsem taky platil a už nevím, v který době to bylo, protože já k doktorům nechodím. Navíc dneska ty, ty doktoři, ti lékaři nemají snahu o to, aby vyléčili pacienta, jako tomu bylo dřív ale mají snahu toho pacienta tahat po všelijakých vyšetřeních, vymýšlit si nemoce a zkrátka držet si ho co nejdéle jako pacienta. Nikoliv vyléčit, ale držet si ho jako pacienta, protože z toho mají peníze. A to se mi nelíbí, tak tam zkrátka nechodím. Musím tam jít, co se týče toho povinného. Teď, když jsem potřeboval papír na další dva roky, abych mohl jezdit, tak jsem tam musel být osobně, ale jinak uh, si to s tím lékařem vyjednám a on mi to pošle, ten recept SMS-kou. A zase byl tady návrh. Před časem tady byl návrh. Já jsem člověk, který je odsouzen uh, brát ty léky, abych byl, abych byl fit tak ty léky budu brát do konce života. A je, jsou to léky na srdce, mám nějaké problémy se srdcem a na tlak samozřejmě. V mém věku ty tlaky jsou už vyšší, že jo? to je taky běžné. No a v mém věku už je běžná takzvaná stařecká cukrovka, to znamená, že se nedává vůbec žádný inzulin, jenom ty lidi nemají jíst sladký a nemají jíst Nějaký ty jídla a berou na to prášky, takže to je můj případ. A tehdy byl nápad, aby tito, tyto léky, ten lékař, aby napsal té, které lékárně, anebo lékárenskému řetězci, protože už tady máme řetězce lékárenské taky, jo, třeba doktor Max, tak aby tam napsala recept takzvaný dlouhotrvající. A ten by se tam do té lékárny dal, oni to tam mají propojený, ty všechny lékárny doktora Maxe mají propojený počítače mám přes internet sítí a ty lidi by nemuseli chodit pro recepty, ale rovnou by si chodili do ty lékárny a ty by věděli, že ten lék ty lidi berou pravidelně. Takže by odpadlo zase další administrativa, ten mezičlánek. Jenomže se to nějak si nehodilo někomu do krámu. Takže se to neudělalo. E, tak dneska už je znova to výpalné těm lékařům na stole. Už jsem se dočetl, že se zvažuje, že zase se bude muset u každé náštěvy lékaře platit peníze. Zdraží nám zdániční známku. S tím, že se 12 let nezdražovala a zdražejí ji asi o 30%, o, o 8 stovek, ale když si to spočítáte, tak za tu dobu ta inflace sežrala spoustu peněz a ty mzdy všeobecně u, u obyčejných lidí tomu neodpovídají. Takže zase budeme platit další, dražší dálniční známku od příštího dubna, říkal pan Kupka. No a máme tady další a další opatření, která v podstatě budou lidem dělat vítr nebo průvan v peněžence. A já jsem si přečetl, představte si, jednoho vládního, nebo byl lépe řečeno provládního ekonoma, a ten říkal, že tento balíček opatření, takže je kontraproduktivní, protože v podstatě bude mít za výsledek jenom další menší spotřebu obyvatel, kteří své výdaje osekají na to nejnutnější, navíc při strašlivě vysokých cenách za energie, navíc, když se nám zvýší nájem a daně z nemovitostí a další a další zvyšování, takže se sníží objem, objem maloobchodu a objem toho vnitřního českého obchodu. A ten ekonom tam psal pravdu, kterou já až nejsem ekonomicky vzdělán. Tak to vím taky: že vůbec ne export dělá, dělá státní rozpočet a příjmy do státu. To je jen malá část export. Ale největší podíl na dobrém hospodaření státu dělá vnitrostátní obchod, to znamená to, co si lidi nakupují, Čím víc budou mít lidi peněz, tím víc budou nakupovat. Původní pravicoví politici, protože dneska už se nedá dělit politika na pravicového a levicového, já je osobně dělím na slušné lidi a na hajzly, tak podle pravicových politiků tehdy se tvrdilo, že když se sníží daně, zvedne se příjem státu. A je to právě tím obchodem. Když budete počítat, co teď, když lidem začne týct tlustý do tenkej, co v první řadě vypustí? No přestanou se kupovat drahé věci. Přestanou se kupovat nová auta. Navíc, když dneska nám. Eh, cpou horem dolem ty nesmyslné elektromobily. Ještě bych chápal hybridy, protože ty hybridy nejsou zase až tak špatné. Četl jsem si o těch hybridech a, a o tom spoustu poznatků lidí v těch diskuzích, tak tam třeba psal nějaký pán, že má hybridní auto s dojezdem, já nevím, nějakých 70 km na elektriku, pak se mu to přepne na benzín, ale že on každý den dojíždí, dojíždí 20 nebo 15, já teďka nevím, kilometrů do práce a zase z práce každý den, takže mu to nabití krásně vystačí a nemusí používat benzín. No a přes noc si to normálně v garáži nabije. Tak tomu bych ještě rozuměl. Ale ty čistě elektrické auta, tak já vám řeknu, co se mi stalo, co jsem viděl. Ale já už jsem to říkal, myslím, že minule. Já to zopakuju, protože bychom si to měli všichni pamatovat, jak nám klučou do hlavy nesmysle. Přijela nějaká dáma s Teslou na tu rychlo nabíječku, co je u McDonalda, tady, tady na, na dobrém, a neuměla tam zacouvat, tak tam jela asi na šestkrát. No a když tam po šesté vyjela a neuměla tam zacouvat, tak se jí auto zastavilo, protože to měla na doraz a došla i baterka. Takže tam žebrala od lidí, aby ji tam zastrkali do toho, k tomu ty nabíječce. Já se nemůžu představit, když by jeli, co dělají ty lidi s těma elektromobilama na dálnici v zimě, když se musí topit, svítit a teda nesvítit jenom těma letkama, těma obrysovkama, co teďka mají ty nové auta, ale kompletně osvětlením. Stírají a udělá se tam nějaká zácpa, takže ty lidi nemohou dojet. A mám jednoho známého, který se autama zabývá velice intenzivně a ten mi říkal, víš, jak poznáš na dálnici elektromobil? Já říkám, no podle značky, ta je EL, tam je. On říkal, no to by si se ani nemusel dívat. Když jedou v zimě na dálnici 80 i v moderním krásném autě, mají na sobě kulichá rukavice, a zapocený vokínka, tak to je elektromobil. Aby vůbec dojeli, tak jedou pomalu, netopí, tím pádem se jim ty okna rosí, no a proto jezdí v kulichách a v rukavicích. Takže takhle, takhle, s nás vedou do té Evropy a přitom ta Evropa je jediná, která tohleto šílenství provozuje, jinde ten svět to nedělá, včetně spojených států, a nemluvím už o azijských obrech, jako je Čína a Indie, ty už na to vyloženě kašlou. T takže aspoň tady. A navíc ještě by mě zajímalo, když paní když ta slečna, slečna Gréta, když vykřikovala o tom, že vidí, ona představte si, že ze začátku říkala, že vidí CO2, jak utíká nahoru do, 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 do atmosféry já jsem říkal, tak to teda je opravdu světová výjimka, protože ten, ten plyn není vidět, že jo, to je neviditelný plyn. Tom. Ale proč neřekla? No, ona to nemohla říct, protože to je produkt. Ten pan Sereš si ji vypěstoval, zaplatil rodičům, kde je v podstatě výtvor těchto těch lidí, jako je Soroš a Šváb. Proč neřekli, jak se naloží s největším producentem CO2, který dělá až 80% CO2 na světě. A to jsou světové oceány a moře, protože tam je plankton. A ten plankton vedne, tam, je to mě tam zelené barvivo, je tam chlorofil, ten plankton vedne Eh, políká, abych tak řekl, dově ten CO2, ten kysličník uličitý a vydechuje kyslík a v noci v opačně. Takže jsem se dočetl, že největším, největším, producentem CO2 jsou světové oceány, no a s tím se nic nenadělá. Navíc se z nic nenadělá ze sobkama. Tak když vybouchnou, tak tam, tam, lítají, tam lítají šílené množství těch škodlivých látek. Ten samý problém je s tím globálním oteplováním. Já v tom pořadu, v tom cyklu nejstarší říše světa jsem se o tom zmiňoval, teďka v neděli, včera, protože tady byly usazení slovaní, kteří tady se vyvinuli z těch pralidí, z těch, z těch homo sapiens, a další kmeny v tom stěhování národu přišly. Ale proč došlo k tomu stěhování národu? protože se tady změnilo klima. A ty klimatologové tvrdí, ti, kteří nejsou zaplaceni mainstreamem a vládou, vládami evropskými, a ti skuteční odborníci tvrdí, a měl pravdu Václav Klaus, i když ho jinak nemusím, že jsou tady pravidelné odchylky od normálu, buď do plusu, anebo do mínusu, co svět světem stojí. Je to pravidelné. Já, když jsem se koukal do těch historických zápisů a, a materiálů z dob, z dob Slatého Václava, ale především jeho bratra Boleslova, protože on to byl, kdo byl zakladatel České říše nebo Českého státu, tak tady bylo v průměru o čtyři, v průměru o čtyři stupně tepleji. Že jsme tady měli v podstatě téměř subtropické počasí, velké teplo přes, přes léto a mírné zimy deštivé. A potom se to otočilo a přišla takzvaná malá doba ledová, a to bylo v době husictví a po něm, kde to trvalo zase 200 let, kdy bylo vošklivé, a takhle se to střídá neustále. A potom jsem dokonce slyšel, že my jsme teď na konci toho teplého období. A začíná se ten, tak to klima, tady evropské klima a vůbec klima, se začíná překlapovat do toho studenějšího období té malé doby ledové, kdyby se mělo až o dva stupně průměru ochladit, ale oni ti šílenci, kteří nás chtějí udupat, tak furt si trvají na tom globálním oteplování, i když ten, aspoň tady Evropa, všimněte e, si, že je letos velmi, poměrně, velmi chladné počasí. Byl teplý únor, to je pravda, ale březen, duben i květen je většinou podprůměrný. To za prvé o tom dešti, že tady nedostatek, když jsem říkal. Tak to je asi k tomu, jak nás tady oblbujou. Nejenom, že nás oblbujou, ale oni nás taky chtějí v podstatě zničit a já jsem, my jsme byli zvyklí, naše generace, že jsme hledali pravdu mezi řádky. A jestliže pan Stanjura tam prohlásil, tak to minister financí, že je s že při tom covidu, kdy byly omezeny výrobní jednotky, třeba české krámy musely mít zavříno, zatímco zahraniční nadnárodní korporace mohly mít otevříno, a pak se tam ještě vymysleli i taková, takové kraviny, jako že v kr těm řetězci v tom obchodním supermarketu se nesměli u některé věci prodávat. I když tam byly vystavené, tak tam byly pásky, že se to nesmělo prodávat. No to nebylo nic jiného, než šikana lidí. Tím zkoušeli, co si necháme všechno líbit. A my jsme si to líbit nechali jak idioti. Takže přesto se pan Stejnura diví, že se od průměru šetření obyvatel, kdy se jedná asi o 12,5% plus minus nějaké desetiny, to si přesně nepamatuju, ale s následkem covidu se najednou čeští lidin začali šetřit přes 21%. A on se tomu diví. Ale teď je to přece logické. Jestliže ty lidé mají ještě nějakou korunu a vědí z mainstreamu, co na nás tahle vláda chystá, tak se snaží si ušetřit co nejméně, co nejvíce peněz na horší doby, které přijdou. A už jsou tady ty doby. Takže co ty lidé, čím šetřejí? Proč šetřejí? No právě proto, aby měli, aby měli do čeho žáhnout. Takže přestali se kupovat auta. Ten, kdo si přece jenom chtěl koupit auto, tak na něj čekal třeba 7-8 měsíců i rok. Automobilový průmysl byl hlavní tahoun na naší ekonomiky a do hajzlu. Nehledě na, na, na politické situace, ale i na dodávky eh, kovů a dodávky dalších z Ruské federace, dalších komponentů do aut, například liníků, protože tam jsem dovážel Ruská federace 98% spotřeby liníků v Evropě. Toho liníku ve světě moc není. Takže... Se nebudou kupovat auta. Druhá věc: přestane se chodit na kulturu. Bez auta člověk vydrží se starým autem. Samozřejmě, zestárne opět vozový park. A to ze dvou důvodů. Prvním důvodem jsou peníze, a tím druhým důvodem, že nikdo nechce ty elektromobily, to elektrické šílenství. A radši si bude udržovat klasický auto co nejdýl. Protože ty elektromobily vůbec tady nejsou kvůli tomu, aby se zlepšovalo, zlepšovalo životní prostředí. Protože, jak říkal Hinek Beran, taky náš host, odborník přes energie, tak zatímco benzínová, naftová auta mají výfuky u aut, tak elektromobily mají výfuky v elektrárnách. Jenomže až se zavřou, jak nám to nařizuje Evropská unie, naprosto neškodné a odsířené, perfektní uhelné elektrárny. Česko, Česká republika má, jak jsem se dočetl, zásoby uhlí na 75 let. Za 75 let se snad podaří nový zdroj energie, ty, jak se dělají ty pokusy s tou fůzí nějakých atomových těch, těch reakcí, tak Snad se, to, snad se to podaří za 75 let vyzkoumat. Přestane se chodit na kulturu. Celou tu dobu brečí naši herci, naši, naši umělci, jak, jak jsou na tom špatně. Já jsem se teďka dočetl, že se paní Helena Vondráčková soudí státem ze státem, protože ona si e, neschovávala veškerá daňová přiznání a kolik vydělávala těou muzikou, tak prý to skartovávala, protože to překáželo. No a dneska neměla doklady, co, co kdy platila, co kdy pracovala, co dělala, takže jí prej vyměřili důchod 8 tisíc. No, za to se nedá žít. Ale kdyby to nebyla Helena Vondráčková, ale byl to nějaký Pepa Vonásaka, anebo Maruška, Maruška Nováková, tak by se o tom nepsalo, Každý by se na ní vykašlal, protože to byla její vina. Jo, takže nebude se chodit na kulturu. Další věc. Nebude se kupovat oblečení, protože je drahé. Všichni ti lidé, kromě těch zbohatlíků, které poznáte na první pohled, tak všichni budou mít jeden jediný zájem. Aby zaplatili ty šílené ceny za energie, aby zaplatili zvednuté daně s nemovitostí a všechny poplatky, protože se bude zvedat i svoz popelnic, bude se zvedat vodné, stočné, bude se zvedat všecko, všechny tyhle ty povinné poplatky. No tak přestanou ty zbytné komodity kupovat. A to je ten ta spirála smrti, jak to napsal jeden ten ekonom neprovládní protože ta, ten hromý hrubý domácí produkt ze kterého čerpá stát ty, ty své peníze zdaní a DPH a tak různě od lidí, takže se bude enormně snižovat, protože ten vnitřní obchod, vnitrostátní obchod, se omezí pouze na nezbytné potraviny. Takže namísto toho, aby se snížily daně aby se rozjel ten obchod, tak tyhleti, co jsou u vlády, včetně jejich prezidenta, tak dělají všechno pro to, aby se Česká republika totálně, ale totálně propadla a zkrachovala jako Řecko, protože Řecko už je zkrachovalé a přežívá jenom tím, že prodává vlastní majetek. My už toho majetku moc nemáme. Půjdeme cestou jako Ukrajina, že prodává ornou půdu, aby si američani odváželi a prodávali? Nebo budeme prodávat národní památky, prodáme hraty s prezidentem? Karošten už máme pronajatý na 99 let, a to už je řada, řada let. Jo, tak teď jsme pronajali tehdy na 99 let. Zase za směšný pakatel. Takže takhle to, prosím vás, bude tady vypadat. A to já nechci strašit. Já jenom říkám fakta, která nás čekají a která nás neminou. Tak a teď řeknu jednu příjemnější zprávu. Budu ji říkat častěji, aby to vešlo do paměti. My jsme v Loni měli, když byl ten covid, tak se nám to podařilo udělat setkání. Před Loní to bylo setkání na velké dobré. A bylo to velmi velmi pěkné, protože jsme to nechali, až byly ty zákazy zrušeny. V loni jsme to měli opět domluvené na květen, jenomže nám ten nájemce té hospody, nám, i když jsme měli uzavřenou smlouvu na pronájem na jeden den, tak nám to vypověděl, protože se bál že by z toho měl nějaké problémy. Takže jsme, to, takže jsme to nekonali. Letos už jsme se na něj ani nevobraceli. Ale dneska jsme se Soňou, Zikmundovou byli na obecním úřadě v Kamených Žehrovicích a podepsala tam Sonja za spolek. Ona to brala osobně, soukromně na sebe, nikoli na spolek, ale na sebe. Tak jsme podepsali smlouvu na pronájem eh, sálu, Tělo, Takový tělocvičný sál a vedle hned spojená s tou tělocvičnou je, je restaurace. A takže letos se bude konat sraz Svobodného rádia v sobotu 17. června od 13. hodin v obci Kamené Žehrovice, ulice 1. máje a ta restaurace se jmenuje Dělnický dům. Když si dáte to do, do navigace, tak to nemůžete minout. Je to, prosím vás, od... Vy, co jste byli na Velké Dobré v tom v té hospodě, tak od té hospody, jako kdybyste jeli k té hospody, do hospodě na Dobré, nezahyli byste na parkovišti, ale pokračovali byste ještě 4 kilometry nebo 5 kilometrů dál. Přijdete do Kamených Žehrovic a pak je to druhá ulice z hlavní silnice, druhá ulice vlevo za místní školou. Ta je taková žlutá. Takže Kamené Žerovice, ulice 1. Máje, restaurace, dělnický dům, 17. června od 13. hodin. A teď prozba. My, i když budeme platit za ten pronájem, tak musíme si sami zajistit, ze zadu, z toho, za toho, za toho pódiem takovým, si musíme zajistit židle. Takže my tam budeme už na desátou hodinu a poprosil bych vás, naše posluchače, kteří byste nám chtěli pomoct ty židle nosit a dávat je tam do těch řád, nebo jestli tam budou i stolky, to jak se domluvíme, a mohli tam přijet o něco dřív a pomoct nám to roznášet, protože my bychom to všichni určitě takhle se seňou nezvládli a snad přijede v dřív i z Chytra, takže i tak by nás bylo málo, takže bych takhle chtěl poprosit. Už samozřejmě zveme, zveme naše známé významné hosty. Omluvil se mi už teď, dnes se mi omluvil docent Radim Valenčík, protože v, právě v ten termín konkrétně 16. června bude na svatbě příbuzných, takže nemůže přijít. Omluvil se mi Petr Žantovský, protože je po vážné operaci a nesmí cestovat minimálně do podzima, takže mu sice nevadí udělat pořad, budeme mít příští týden s Petrem Žantovským pořad, ale na cestování to nesmí, takže se taky omlouval. Ale už mám přislíbeno, přislíbeno několik našich skvělých hostů, má něco si pamatuju. Měla by tam mít Lenka Procházková, Ivan David, Ivan Kratochvíl, Jan Skalický, Jaroslav Štefec, možná přijde Vladimír Štěpán a další ještě budeme zvát, takže samozřejmě už je pozván Tomio Okamura, snad by mu to vyšlo. Chci pozvat, chci pozvat, svého kamaráda Jaroslava Baštu, Radka Kotena, protože to jsou poslanci, s kterými se kamarádíme, tak ty tam nemůžou chybět. Samozřejmě už jsem říkal, a mám to přisíbeno dopředu pod pana senátora, ex-senátora Jaroslava Doubravy. A budu zvát i další, dělám si seznám podle našich hostů, takže se tam budete moc popovídat s lidmi, které slýcháváte tady u nás v pořadech. Tak. A ještě jedna, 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 velmi důležitá věc. Dostal jsem mail a potom od asi další dvou, tří lidí SMSky, kterým se nelíbí, že když tady by je pan Vrábel, tak já se s ním nehádám. Když tady je pan Reichl, takže se s ním nehádám. A oni řekli, že jim dávám za pravdu. A když tady je Okamura, tak jim taky se s ním nehádám. Vážení, já tady nejsem od toho, abych prosazoval svoje názory a s lidmi, kteří mají jiný názor nežli já, abych se tady do krve hádal, bo toho tady nejsem. Od toho jste vy, naši posluchači? Já se jich jenom ptám, ale své názory vyjadřují v tomto pořadu, právě v tomto pořadu. Takže, jestliže pan Vrábel, pardon, Reichl, Reichl, pan Vrábel tady má být zítra, aby to bylo vyvážené. Jestliže pan Reichl řekl, že není pro vystoupení z Evropské unie a z NATO, pak to zjemňoval tím, že teďka o to není, ale původně to Petr Vacek i pan Reich řekli, že nejsou pro vystoupení z Evropské unie, tak já to považuji za chybu. Protože pokud budeme se snažit, Bůh jak dlouho, schodit tuhle vládu, což je teda opravdu priorita, a nebudeme pracovat na tom, abychom mohli vystoupit z Evropské unie a z NATO, tak nás tyto dvě organizace naprosto zničí, naprosto zničí, dokonce do, do, do roku, do roku, já nevím, 28 až 30, by neměly už existovat, vůbec existovat národní státy měl by to být jeden stát, spojené státy evropské, nebo jak se to bude jmenovat, já nevím, kde by vládla neomezeně nikým nevolená komise a místní vlády by byly na úrovni místodržících. Je naplánováno už teď do konce tohoto volebního období této vlády, že přijmou euro, i když nebudeme splňovat normy. A jestliže nebudeme připravovat, důsledně připravovat vystoupení s obou organizací, tak až se nám podaří schodit tuhle vládu, tak už taky nebudeme mít odkud možná vystupovat. To znamená, že a dělá to správně, velmi, velmi dobře to dělá SPD, protože to na rozdíl od této vlády velmi úzce spolupracuje a pravidelně se schází ze stranou Fides, Viktora Orbána a pracují na Jednotlivých bodech, které by se měly dělat, ty body, abychom potom mohli vystoupit jako celistvá V4, lépe řečeno, navíc ještě rozšířená o Rakousko, Slovinsko a Srbsko. A s těmito, s těmito stranami a státy je nutno už nyní jednat. Takže já nesouhlasím s panem Reichlem, že se teď nebudeme vystupat z Evropské unie a z NATO, ale sousedíme se na, na hlavní cíl zrušení nebo vyhození téhle vlády. Je to chyba. Musíme pracovat současně na obou problémech. A jakmile se necháme vládami Slovenska, Česka, Polska eh, rozhodit a nebudeme s těmi státy a s jejich slušnými politiky jednat, no tak se nám to nikdy nepodaří, protože je každému jasné, že když by vystoupilo z Evropské unie jediné Česko, takže nám bude Evropská unie dělat takové brikule, že se z toho zblázníme, ale nezahynuli by jsme. Ale pokud nevystoupíme z Evropské unie, tak zahyneme. Přestaneme existovat. Když se podívejte, co podepsane ta vláda za tu smlouvu se Spojenými státy, obraná smlouva. Tam je paragraf, že na žádost a v součinnosti s českými složkami ozbrojenými mohou američtí vojáci zasahovat v určitých situacích na českém území mimo jejich základny a proti českým občanům. Tak co to je? Měli jsme tady okupaci fašistickou, německou. Měli jsme tady okupaci komunistickou, sovětskou. A teď tady máme mít okupaci liberálně demokratickou, americkou, kapitalistickou. Já tady nechtěl. Já nezažil okupaci, já jsem narodil po válce, po vítězném úroru. Ale já tady nechtěl, a nenáviděl jsem Německo, už jenom kvůli tomu, co provedli mé rodině? A co provedli Českému národu? Nenáviděl jsem Rusy po 68. roce. Až do 91. jsem zjistil, jak to vlastně bylo. A teď mám vítat americké okupanty. Nikde nebylo řečeno, kolik jich tady bude. Nikde to nebylo řečeno. Takže z toho důvodu jsem přesvědčen o tom, že se musí stejně pracovat na vystoupení z Evropské unie jako na svržení této vlády. Naopak pan Reich má pravdu, že bez svržení té vlády nemá šanci Česká republika z Evropské unie vystoupit na souhlas. Ale dělat na obou, obou těch eh, věcech. Takže když je tady jakýkoliv host, tak je na vás, abyste posoudili, zdali vám mluví z duše anebo zdali s tím nesouhlasíte. Já tady u toho mikrofonu se s tím hádat nebudu. To bych se v podstatě uh, změnil na Pavlačovou štěknu, jako jsou v český televizi ty, ty moderátorky, který jenom štěkají, nebo železnej. Ne, ne, hosté, kteří u nás vystupují, prosím pěkně, vyjadřují svůj názor. Nic víc, nic míň, já se jich jenom ptám. Svůj názor můžu mít úplně jiný, protože své názory v těch pořadech z hosty nemohu prosazovat, protože jsou lidi, kteří třeba zase s nimi souhlasí. Tak, a, tak, to, je, tak to je jenom o tom, co, co tady e, mi přišlo za ty maily. No vy souhlasíte, s Rajchlem? A vy souhlasíte s Okamurou? A vy souhlasíte s tám letím. Já jsem tady měl jenom jednoho za těch devět let. Jednoho hosta, se kterým jsem to nevydržel a hádal jsem se s ním. Je to host, byl to host, který hodně vystupuje na slovenském e, Slobodném vysílači. Má přezdívku Velk a je to zarytý sociální demokrat a bylo to v době, kdy byl u premiérem Sobotka a já jsem se s ním dál, dostal do křížku, a hádal jsem se s ním opravdu a divil jsem se, že neodešel, zase všechna čest Velkovi. protože kdyby to bylo jako VK nebo Koler, tak ty by vypli Skype, ale on hájil Sobotku, že to byl nejlepší premiér, který jsme měli, že dělá dobrou politiku, No a já jsem viděl, že jdeme do Kélu. A pak jsem zjistil, že to nemá vůbec naprosto vůbec žádný smysl, abych se s tím lidmi hádal. Je to na vás. Já se jich ptám, oni řeknou odpověď, já se jich zeptám na něco jiného, oni řeknou svůj názor, ale je na vás, na posluchačích, abyste jejich názor buď akceptovali, anebo s ním nesouhlasili. Máte potom plné právo napsat SMSky nebo zavolat s tím, že s tím a s tím názorem nesouhlasíte. A já dávám slovo všem samozřejmě kromě těch sms které jsou sprosté a urážející. Protože já nebudu tady v rádiu číst, a ne, když někoho, jednoho hosta, ten posluchač, a doví, jestli to byl posluchač, posílal, no víte kam, sprostý jak dlaždíš, no tak takové se samozřejmě nečtu, jinak čtu všechny když se na ně dostane řada. To je samozřejmě, protože někteří hosty dokážou odpovídat krátce, rychle, pak se těch otázek probere hodně, povětšinou všechny. A někteří hosté má, mají ve zvyku to rozvádět, rozvádět a hovořit o tom dlouho. Třeba Tomio Kamura zodpoví strašně málo otázek, protože se sáhodlouze rozpovídá o každé z té otázky, a takže se odpoví málo těch otázek. Takže takhle to tady je. To je jedna věc a druhá věc je, my tady devět let, devátý rok, teda bych byl přesný, devátý rok říkáme, když k nám někdo volá do rádia, tak aby si zhas vypnul zvuk u, u na počítači, protože tam je to je u každého elektronického zařízení vysílacího, tak je tam spoždění okolo 23 až 30 vteřin. Je to v televizi, je to ve všech rádiích, které vysílají i frekvenčně. A zase jsou tady posluchači, kteří mi píšou, neříkejte frekvenčně. Ono se to jmenuje jinak, mě to je úplně jedno, jak se to jmenuje oni vysílají na určitých vlnových frekvencích, tak je to podle mě na frekvenční vysílání, i když to není opět správně, ale každý tomu rozumí. A my jsme internetoví. Jo, takže tam je ten rozdíl. Ale spoždění je stejné. Tak jestli někdo poslouchá, zavolá, já to vemu a on poslouchá v rádiu, až ho vyzvu, no tak tam ještě pořád dochází to, co už jsme mi přestali mluvit. Tak prosím vás, když potom vemu ten telefon a host hovoří, tak ten volající toho hosta slyší v telefonu, jako kdyby hovořil k němu. Tak je zase zbytečné, a ti naši stálí posluchači už to vědí, aby do, toho, do té řeči toho hosta tam, halo, halo, a se tam ozýval, slyšíte ho, jak hovoří, protože ten telefon to spoždění nemá. Takže prosím vás, takhle, aby to, aby, to, aby to, takhle bylo. Tak já nevím, že jsem chtěl říct ještě něco. Jo, chtěl. Příští týden, příští pondělí, tento pořad nebude, protože bych rád vzal zase po nějakém čase pana odborníka energetického a ekonomického Vladimíra Štěpána. On měl čas v pondělí, takže jsem říkal, bude lepší, když nebudete poslouchat mě, ale budete poslouchat odborníka, takže tento pořad nebude, bude, e, bude pan Vladimír Štěpán. A protože mám hosty až do celý týden už dom nasmlouvané, tak e, zkrátka tento pořad jednou nebude. Tak vážení, to bylo asi všechno. Co... Jo, ještě jednu věc, prosím vás. To mě hrozně mrzí. Já jsem si přečetl, teďka jsme měli tady významný dne, dny, první květen, o tom jsem hovořil a měli jsme tady den osvobození naší země od fašismu a oficiální svátek je 8. května. Já jsem teda zůstal u 9. května, protože v podstatě, a já to teda řeknu ještě, jak to bylo, v noci ze 7. na 8. května podepsali v Remeši němečtí, někteří němečtí generálové kapitulaci americko-anglickým vojskům. Mám dojem, že u té kapitulace byl hlavní vrchní velitel spojeneckých vojsk, západních spojeneckých vojsk, Eisenhower, a byl tam taky maršál Montgomery. Nevím, nejsem si jistý, ale mám dojem, že tam byl i Charles de Gaulle za Francouze Svobodné. A to se podepsalo v noci ze 7. na 8. 8. se to vyhlásilo a celý západní svět, včetně Spojených států, oslavoval konec války. Za tu dobu, co to už celý svět slavil, tak tady umíralo spousta lidí. Tady se tvrdě válčilo, protože 870 až 900 tisíc. 000... Vojáků Šernerovi armády, navíc ještě s několika, s několika jednotkami těch nejhorších vrhaunů SS, tak se probíjeli do, do do zajetí k Američanům a Praha jim, sla, eh, Praha jim eh, v podstatě stála v cestě. Šerner se vykašlal na rozkaz, který dostal od Hitera, než se, než se zabil aby z Prahy udělal největší den, nacistickou pevnost a hájilí do celého jeho rozbití, protože viděl, že to nemá smysl, tak se snažil taky prob, prob, probít na ten západ. A 8. května v pozdních večerních nočních hodinách nechali, byl to maršál Žukov, který k tomu dal příkaz, převést zajmuté nejvyšší vedení z německé armády, byl tam Keitel a Gering se snažil utíct a ještě tam byl někdo z těch nejvyšších e, představitelů německé braní moci a podepisovala se tam kapitola s vítězem druhé světové války s sovětským svazem. Podpis byl podle toho, co jsem si přečetl v historických materiálech, 9. května 031 hodin byl dokončen poslední podpis a v těch 031 hodin 9. května Byly ty podpisy tou, takovým tím pijákem na těch, na těch dřevěných kolíbkách, byly osušeny a tím pádem začala platit kapitulace. Devátého se tady ještě bojovalo. A teďka další věc. Já tady mám pořád v, v archivu, ve svém vlastním archivu, mám schované uložené oficiální materiály vyšlé po válce. Které, mi, která nám, které, nám, říkali počet obětí. Bylo to, bylo to, někdy spočítáno, někdy v srpnu, koncem srpna v roku 1945. A tam se jasně píše, že, nebudu říkat všechny ty státy, ale že tam padlo při osobozování České republiky toho úseku, kde bojovali, amerických vojáků 116. A mám to tady černé na bílém na počítači. A já si najednou přečtu článek, že ještě 10., 11. a 12. května se tady u příbramy při snaze probít se k američanům, takže se tam s nějakým plukem SS byla klasická bitva, do které byly nasazeno dělostřelectvo, kaťuše, tanky a že tam proti těm Němcům společně bojovali e, ruské jednotky a jednotky Spojených států. Prosím vás, je to historický nesmysl. Proto se sešli tehdy na Laby představitelé sovětské a americké armády, kde se dohodlo, aby se nenáhodou nestal průser a nepustili se omylem do sebe američani s Rusama, že se na linii dotyku vůbec tyto dvě armády nesetkají. To znamená, že jestliže to bylo na území, které bylo podle eh, Jalty dohodnuto eh, demarkační čarou na ruském území, tak si američani nesměli a taky nedovolili tam zaútočit a že prej tam padlo 1180 američanů v té boji, Co to je za kravinu? Tam byl naprostý zákaz, aby se ty dvě armády dostaly do linie dotyku, protože proto nesměl Petr jít pomoc Praze. mohl poslat letadla, protože tady bombardovala zbytky německého letectva. Letadla mohl poslat, na ty se to nevztahovalo, jenom to na pozemní síly. Proto jsem nemohl přijet pomoc Praze a museli přijít až rusové, kteří běželi tále od Berlína. A najednou by tady u příbramy, prosím vás, bojovali společně s, Rus s Rusy proti SSákům. Nikde jsem se o tom, kromě tohoto toho článku, který byl na, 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 seznam zprávách, ale to byl snad z deníku N, nebo odkud to bylo převzatý, já už nevím. Bylo to na seznam zprávách. Já když jsem to čet, tak jsem říkal, Ježíši Kriste, co nám tady takhle lžou. Já tady mám oficiální zprávy, že tady padlo 116 amerických vojáků. Zemřelo, nepadlo, zemřelo, protože dva padli, dva zahynuli při autonehodě. A oni nám tady budou říkat o 1180. Takhle se lže. A navíc je pravda, že už se o tom ve sněmovně to nám potvrdil Tomi Okamura, hovořilo, že by se státní svátek 8. května zrušil ale ne proto, aby se přes, přesadil nebo něco, ale aby se zlepšila ekonomika, aby se zlepšila ekonomika Českého státu, protože svátky jsou zdrahé. A mělo by se to změnit opravdu na den vítězství spojenců nad fašismem v čele se spojenými státy. Tak se podívejte, kolik těch mrtvých, 136 tisíc mrtvých, přes 250 tisíc zraněných Rusů. Bylo tady nevím, asi m, okolo 40-50 tisíc, já to zavídejka se nepamatuju, Rumunů, spoustu našich v čele se Spojenými státy. Tak vážení, to jsem vám chtěl dneska říct. Te, teď si dáme čtvrthodinky přestávku a po přestávce se pustím do vašich SMS a budete samozřejmě volat, budu rád, když budete volat na telefonní číslo do studia Beta 736 720 756, jako obvykle. Takže ve čtvrt na devět opět naslyšenou. Je po přestávce, já jsem nechal dohrát Karla Kryla a hned se jdu podívat na vaše SMSky a znova říkám, nebo opakuji, že můžete telefonovat na 731 720 756. A ještě jeden, jednu informaci se vám zapomněl říct, co se omlouvám, co se týče toho našeho srazu eh, Svobodného rádia, příznivců, rodiny Svobodného rádia a eh, všech, tak eh, je tam restaurace, kde se, hned vedle to je propojené, takže se tam můžeme i najíst. Tak, jak tam vaří, nevím, já jsem tam ještě nejedl, ale už mi potvrdilo několik našich hostů, že se tam objeví a další budu kontaktovat. Tak a teď jdu na ty SMSky, je jich tady teda přehršle. Dobrý večer, pane Kapal. Myslíte si, že hrozí válka teďka v červnu s následným cvičením NATO ve vzduchu? Něco se chystá. V Kauflandu například cvičí evakuaci. Mohl byste se k tomu vyjádřit? Předem děkuji, Michal. Pane Michale, já jsem, já nejsem vojenský odborník, ale když jsem tady měl naposledy pana Jaroslava Števce, tak jsem se ho na to ptal, jestli ten, to červnové cvičení Air Defender, jestli náhodou nebude zámínka k leteckému napadení Ruské federace a on si to nemyslí z jednoho prostého důvodu, Protože kdyby opravdu tam na to a ty anglosasové tedy napadli, napadli Ruskou federaci, tak by to bylo akt války a byla by to světová válka, která by nemohla skončit jinak než jako jaderná válka. A tak si myslím, pan Štefec, si myslí, že k tomu napadení Ruské federace nedojde. Ale Dneska jsem měl informaci o tom, a věřím, že i vy jste si to přečetli, že rusové zničili u Chmelnického, to je město Gorod Chmelnický, takže tam zničili nějaké sklady, munice, a o tam tuď jsem se teď dneska dočetl. Teď o přestávce. Že o tamto tě exodus obyvatel, který utíkají ze tří velkých oblastí, protože tam jsou všude ty, ty sklady zbraní a oni bouchli taky některé, protože se bojí, že tam byly z náboje s ochuzeným uranem. Ty samozřejmě, o tom mluvil právě pan Štefec, vyzařují to gamazáření. <kly> které se sice dá lehce odstranit, nicméně je to taky nebezpečný a ty lidi si toho bojejí, bojí a utíkají tam, utíkají tam jakoby, ne, bylo tam napsáno masově, masově, že tam je exodus těch lidí, těch místních obyvatel. Já se jim nedivím, protože dodnes v bývalé Jugoslávii, Srbsku, ale jinde, mají lidi, Vážné zdravotní problémy, je tam enormně zvýšený počet onkologických onemocnění právě zásluhou toho obo ochuzeného uranu, těch, těch střel s ochuzeným uranem. Ono prý, jak říkal pan Štefes, to nevadí až tak, dokonce řekl, že se to odstíní, to gamma záření papírem, ale mm, ti lidi se boje, já bych se taky bál. Ono je nejhorší to, že to kontaminuje vodu, kontaminuje to potraviny, kontaminuje to zemi. A to je nebezpečné. Takže pro pana Michala já se domnívám, že to cvičení k tomu otevřenému útoku na Ruskou federaci nepovede. A druhá věc, jsem se taky dočetl, že dostali Ukrajinci od, od Angličanů nějakou speciální zbraň. Takže jsem zvědav, co to bude. Nevím, zatím jsem se nikdy nedočetl, co to bude. Obávám se, že jsou to ty rakety s dlouhým doletem, které by mohly začít bombardovat vnitřek Ruské federace. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Ale znova říkám, nejsem vojenský odborník. Jenom říkám to, co říkal tady pan Jaroslav Štefec. Tak zdravím eh, eh, pane kapál, když tak mluvíte o energiích minulý rok jsem koupil dům na hypotéku. V září šli hodiny jen přepsat. Teď jsem musel uzavřít smlouvu s Inoží. Šest měsíců jsem platil 7 tisíc zálohy, a teď mi vyúčtování řekl, že mám tis, tisíc, 19 tisíc nedoplatek. Spotřeba je 5,28 hodiny. Masakr a je mě z toho zle, Aleš. Ano, my jsme to tady, pane Aleši, několikrát opakovali, že k tomuhle tomu dojde, jakmile skončí ty zastropované ceny a ty smlouvy, které měli lidi uzavřeny. Je to, je to skoro všude se to děje, takže to dopadne na chvilku, za chvilku tak, že ti lidé nebudou mít na zaplacení energií. A to většina z nich mrzla, protože většina z nich drasticky, drasticky šetřila. Takže pokud by se opravdu podařilo odborářům se zbavit středuly, tak a byla vyhlášena generální stávka, k tomu by se přidali i ostatní lidi, Protože všechno tohle, to, co se tady děje, je vina jen a pouze této vlády. Nemuselo k tomu nikdy dojít. Stačí jeden jediný dopis, že vystupujeme z Evropské burzy v Lipsku a že si budeme prodávat za naše ceny a ne, abychom nechávali vydělávat Němčovům, tak jen a pouze tato vláda za to všechno tady, co tady je, může tak pokud by se odboráři rozhoupali, vyhodili středulu a udělali generální stávku a skutečně by se zastavil na dva, tři dny chod země, přidali by se určitě lidi, jako jste vy, kteří jsou takhle v okrádání, tak to už by byl pro tu vládu velký problém. Jenomže jsem se teď o přestávce dočetl, že zatímco měl ještě včera středula na svém Twitteru napsáno, že se chystá nebo že přijmou stávkovou pohotovost, tak teď jsem se dneska, se teď o přestávce dočetl, že už mu to z toho jeho Twitteru zmizelo. Takže uvidíme, jak se k tomu ty odboráři postaví. Tak telefon, dobrý večer, stižte si rádio a můžeme si povídat. Eh, dobrý den, Alena. Já jsem chtěla reagovat jenom, jak jsi říkala o té paní Hlence, mě nějaký není a, a absolutně líto, protože takhle dopadají normální lidi, rozhodně to neříkám ze závisí, závis nemám v povaze, ale určitě si naspořila dost, má co prodávat. Takže a navíc myslím, že musela přece každý rok odvádět daně a podle toho, jestli platila dostatek sociálního, tak by jí to mělo být víc. Tak to je jenom k tomu. Ne, já bych vám, já bych vám to vysvětlil. Ona tam napsala v tom článku, co jsem četl, že ona bohužel veškeré ty doklady skartovala. Ona nemohla no to, není, to doložit. To přece není možný, to musí dokládat každý rok, no právě, ne. Pokažu, no já nevím, mít. ona tam pro napsáno, no. že to skartovala. No, tak já myslím, že to je nesmysl, no. není mi líto nějak, jo. A navíc... Jako Mně taky ne. I, i v, době, v době vlastně covidu dostávali dokonce i třeba smetana a tak dále, dostávali milionové částky, přitom při covidu normálně pracovali, ano. Takže, takže milých uh, novinářů, takzvaných takzvaných novinářů hmm. a herců mi opravdu není líto. Mně taky ne, jo. například pan Klus, dostal 3,5 milionu korun jako náhrady za COVID. Ano, ano. Jo, takže když to srovnáme s normálníma lidma, já jim to nezávidím, ať si to užijou, když to potřebujou, ale rozhodně si nemyslím, že to je v pořádku a tohle s tou paní Halenkou přijde úplně smysl. Ale chtěla jsem říct, jak vidíte, vlastně, teda, ještě jsem chtěla reagovat na toho panu střed, pana Středulo, si myslím, že s nima spolupracuje za přimné. Hmm. Ano. že od oporů bych bohužel neočekávala hodně. A chtěla jsem se vás zeptat, prostě jak vidíte opravdu, jako jak se to bude dál ubírat, jo, protože já... Jako nevidím, vidím jenom, že se jede pořád ten plán a že jim to pořád vychází a pořád se říká, ale oni už melou z posledního, oni už rozprodávají tady naše vláda, co můžou, ale, ale jako pořád jim to vychází a poslední, tak na, to je moje otázka a jenom bych chtěla říct, jak se říkal, že prodají i hrad s panem prezidentem. Hrad bych prodat nechtěla, ale pana prezidenta bych velmi ráda prodala s celou vládou. Já se vám, paní Aleno, nedivím, jenomže on pana prezidenta nikdo nechce a ten hrad by chtěli. No, to je škoda. <laughs> no. tak jenom, eh, tak jinak, jenom, Prosím vás, vy jste se ptala, co bude. Eh, no, nevidím to růžově. Já taky ne. Já taky ne. Co se týče toho, těch odborářů, oni už odboráři, ty nižší odboráři, jsou se střelou hrozně nespokojení, ale nemají koule na to, aby ho odvolali a dali tam někoho razantního ale už jsou na něj naštvaní, takže není vyloučeno, že se něco bude dít a to, že to smazal z toho Twitteru, tak může mít, a zase proto to se čte z může to mít dvě příčiny. Za prvé, že se tem nižším jeho podřízeným odborářským bosům ho podařilo je přemluvit nebo donutit, aby o tu stávkovou pohotovost odvolali. A nebo, že se s ním kejvá židle a nechce s tím nic mít společného, právě protože se zaprodal eh, těm pěti kolkařům. Hmm. Takže uvidíme, jak to je, ale mám informace o tom, že odboráři jsou ze středulou hlavně po té prezidentské volbě, eh, hrozně nespokojení a já bych si moc přál, aby tam opravdu přišel eh, pořádný, skutečný vedoucí těch odborů šéf, který by je zvednul. No, no, to si myslím taky a hlavně neměl by mít odborář tolik peněz, že jo? Protože potom dělá pro vládu, je placené jima a nedělá potom nic pro ty, pro ty lidi. Ale děkuji vám za odpověď. Vaše pořady jsou bezvadný a díky, že jste nepřestal i potom tom soudu a že opravdu máte kuráž. Tak děkuji moc. No, vám. jinak, jinak další soud, to odvolání, a to, to jsem taky zapomněl říct, díky, že jste to připomněla. Já když jsem se minulý týden, začátkem minulého týdnu týdne bavil s naším právníkem, tak on říkal, že tam podal také to odvolání, to odůvodnění odvolání, to se musí podávat na ten soud. A říkal: No, tak teďka počítám, že ten soud odvolací bude až tak někdy po prázdninách, oni už teďka přes to léto moc nepracují. do vazu. Přišlo nám do datové schránky spolku, že 7. června se koná odvolací soud v Městském soudě v Praze. Tak si pospíšili. Tak to si pospíšili. Tak no. to nevěstí nic dobrého. Já vám muset být tam a držím vám pěsti a opravdu děkuju za vaše pořady a máte uvozovkách, jak se říká, opravdové koule. <laughs> Děkuju. <laughs> moc. <laughs> Děkuju moc rád, Budu poslouchat dál. Mějte se. Mějte se. Díky. Tam, díky na na tak ano, máme ten soud. Doufám, že tam... Já ještě řeknu přesně potom, v kolik hodin to je. Já si to nepamatuju. Já si to musím vzít papír k tomu kruce, Včas řeknu, kdy a v kolik hodin a kde přesně, abyste nás přišli podpořit, protože pokud by tenhle ten soud potvrdil ten původní rozsudek, tak je to už nevratné. I kdybychom se odvolali k, totiž k nejvyššímu správnímu soudu, tak tam se platí už veliký peníze samotnému soudu, ale ten rozsudek nemá odkladný účinek. To znamená, že ten rozsudek, kdyby nás odsoudil, tak platí, a teprve, kdybychom uspěli u toho, u toho nejvyššího soudu pro porušení zákona, tak ten by mohl nařídit ten rozsudek zrušit. Ale jinak by neměl odkladný účinek. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, Pepa, se dobrý večer Pepa, já ho vidím. Já se omlouvám, že volám hned takhle po paní posluchačce. Já k těm odborům, já jako na to koukám selským rozumem už léta. A musím vám říct teda, že to je všechno furt jako podle plánu. Jo? A když si to vezmeme zpětně, zašlo to právě tím rozdělením v roce 1993 Československo. A pak se začalo rozkrádat privatizacima ve velkým. A dneska vlastně ty firmy, jako takzvaný odbory, jo, protože veškeré firmy u nás e, zastupují nějaký odbory, ale ty odbory už jsou e, cizí korporace. Chápete? že... E, ne, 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 jenou... ne, ne, Pepo. Oni jsou v české, to jsou zástupci českých dělníků, kteří tam dělají. Ale oni ti ty odbory v těch cizích firmách hmm. um, musí držet hubu a krok, abych tak řekl. No, ano, ano, protože by je jinak propustili. Jo, ale ano, pokud se tak, domluví všechny ty odboráři, ty, ty, ty vedoucí těch odborů a opravdu ty lidi, protože jim. Teďka půjde už o živobytí. Teď už je o živobytí slyšel jste toho pána, který. No, ale je právě, že je plno fabrik, kde uh, ty odbory ani třeba nemají, pane Kapale. A, Teďka by záleželo tam, na tom, je... jestli se tam ty dělníci přidají nebo ne. Protože v tom devátém roce se přidali k ty generální stávce i fabriky a firmy, které neměly odbory. Protože jo. byly malé družstva. Neměli no, a tak no, dále. Ale Neměli v tomhle je právě problém. V tomhle já dneska vidím právě problém. No. Protože to je hmm. všechno ten plán, že se to ruší postupně i jak je té babiše a tohle všechno prostě postupně se ničí. A teď, pane Kapale, já bych se chtěl vás zeptat osobní otázka. Co znamená slovo koncidel? konci, konci doly. No, co teď vymysleli. Teď mi to zase vypadlo z jazyka dolační balíček. Konzolidační balíček. Konzolidační balíček. Konzolidační uh, balíček. Ani tak mně to přijde jako znárodnění. Jako ne, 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 následko, ne. Jako, Konzolidace uh, je upravení. Jo, to znamená upravení poměrů. A oni to tak nazývali proto, aby oblbovali lidi. A česky, ano, ano, a správně ano, by se to mělo říct, odrbání lidí až na kost. Ano, ano, ano tak jsem to chtěl slyšet. Děkuju vám moc a uh, zase si vymysleli na nás takový... Přesně tom, tak. Pě, Pepo, doufám, že se 17. června uvidíme na tom sezu. <laughs> taky, taky, doufám, že nám všechno vyjde doufám, a kapne no. to. Končnečně. Dobrou noc. Dobrou noc. Zdravím posluchače se. Svobodného rády a dobrou noc. Na tak já vám další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapal, jak si můžou ty šmejdi dovolit chtít dražší dálniční známku? A co teprve daň z nemovitosti? Do prdele, kde to jsme? Já už jim odvedl daň při koupi a mají tu drzost si říkat o víc, bastardi. Je potřeba jim zatnout tipec. S pozdravem, Tomáš. Pane Tomáši, já si to říkám taky. Jenomže teď jsme se o tom bavili s Pepou ze Severu, předtím s tou paní Alenou. Pokud tady budou, zejta, tady budu mít o 19. hodin pana Vrábela, který dělá, se snaží svedat lidi na ty demonstrace, tak o se o tom taky budu bavit, ale pokud tady opravdu, ale skutečně se na tři, na dva, na tři dny nezastaví chod republiky při totálně generální stávce, tak tyhle ty šmejdi, co tam teďka vládnou, co jsme jim dovolili a umožnili vládnout, tak ty si nebudou brát vůbec žádné ohledy. Vždyť jste slyšeli, pana Stanjuru, jak to, že při COVIDu si lidi začali ještě uh, víc šetřit? Teď je to logické. Jak to, že máme tolik, uh, máme jedny z největších úspor u lidí v Evropské unii? Jak je to možné? My máme nejvíce v Evropské unii, máme nejvíce objektů v soukromém vlastnictví, no to je přece neskute, neskutečné, a bo to je všechny musíme připravit. Proto jsou ty zdražování. A pokud, prosím vás, opravdu se tady nezastaví na dva, na tři dny, já nevím, na jak dlouho třeba by stačil den, tak nějakých 100 000, 300 tisícových demonstrací, půl milionových demonstrací si tihleti šmejdi vůbec nic nedělají. Vůbec nic nedělají. Tak, vemu další telefonát. Ztište si rádio, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kapal, velice vás zdravím. A vás všechny v A Víte se, já chtěl říct dvě věci, aspoň. Mně se zdá, že ta, v tom době toho covidu ta stavba těch, těch ordinace, jak tam měli jo, ty lůžka takových, že už to byla nátnik na, na to, kdyby se něco semlelo. Teda. Že už si s tím počítáte. Myslíte v těch a... letňanech, jak tam měli tu polní nemocnici ano. za strašný miliony, kde nebyl ani jeden pacient. A, a ani jeden pacient, že to byla zkouška, jak rychle se to postaví a že by to mělo být pro ty vojáky americký už připravený. A ještě jsem se chtěl zeptat, že jak nám, jak té vládě to tak hezky jde, že si myslím, že brzy dojde na ty Benešovy dekrety, protože i paní Margaret Tečerová prohlásila, že v roce, ona řekla 2022, že si to sami zrušíme. Jo. Takže si mám pocit, že tahle ta vláda, protože jak už se teď chce scházet i v tom Bavorsku, jak byl, že už se tam něco kuje. Tak no, oni, jinak se, jinak. Oni, se, uh, oni se tam do toho sjezdu, toho sudetského Lanzmančaftu, tak oni tam jezdí celou tu dobu, ty, ja, vím, tam vím, jezdí pořád. Tam ale tahle no. ta vláda by musela změnit ten zákon ústavním zákonem a nemá ústavní většinu. Ona nemá 120 poslanců. Má senát, ten má plně v to, ale ústavní většinu v senát v sněmovně nemá. Pokud. By se jí podařilo těm pětikolce zlanařit 8-9 poslanců, ano, kteří by proto hlasovali, tak to udělají. V tom věřte. Já tomu věřím, já z toho mám právě strach. Protože já taky. V, tom ano, v tom ano, tam nevidím žádnou jistotu. Já si myslím, že to je taková, jo, oni teď udělají, jak se říká, tu špinavou práci a pak se tam přičlení ano. Víte, ono se jedná trochu o tohleto. Tady ta vláda si přijíme zákon, protože to stačí 101, že nesmí být žádný ministr ani premiér, nesmí být pozitivně lustrován. To, že Andrej Babiš vyhrál soud, to je nezajímá, ale je pozitivně lustrován. To, že je pozitivně lustrován pan prezident, jejich prezident, Pavel, to jim nevadí. A takže toto je pro hodně těch poslanců a členů ANO velmi špatná zpráva, protože oni, tam, oni jsou ideologicky různorodí, oni nemají jasně stanovený priority a jasně stanovený směr, kterým budou, který budou postupovat. A teďka najednou, pokud by byl Babiš odstavený v příštích volbách a už se nestal premiérem jako, jako letos, nebo v roce 2021, tak v podstatě oni by mohli přijít o poslanecké platy, protože by je lidi nemuseli volit. A já se obávám, že oni, protože jsou na ně zvyklí a jsou na nich závislí a chtějí je ty prachy, takže klidně toho Andreje Babiše můžou zradit a přeběhnout k ty pětikolce, aby se dostali na kandidátky příští volby a aby se zase dostali k tomu státnímu cecku. Ano, z toho mám to, taky strach, to, ano. To už tam taky bylo, že? Chci ano, tak ano, předím takových předím, mě, už mě tady bylo, bylo, bylo. Aby, aby dostali. No, no je to teda síla. Je. No mě, to, mě právě to, že taky o ten, že byl v pohraničí a museli je vystěhovat je z Moldavy mm -hmm. do Byčáku, museli je do vnitro No tak jo, tak děkuji vám. Máte se rád A držte se. Děkujeme, nashledanou. Tady mě nech vysočili, nashledanou, však tak já jdu na další sms -ku. Pane Kapale, dle mého názoru válka na Ukrajině vyprovokovaná USA ničí přírodu více než emise krav, uhelných a jiných závadných strojů, píše Václav. No to si píše, každá válka je pro přírodu strašlivý zmar. Každá válka. Vemte si jenom ty výbuchy, teďka jak vybouchly ty ty, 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 nálože, teda ty, ty sklady zbraní nějakých, ale každá válka ničí v životní prostředí. O tom se tady nehovoří, protože celé ten, to ekologické šílenství je podvod na to, aby mohli uškrtit lidi, aby je jim zabránili cestovat. Vemte si už jenom to, ten zákaz kouření v těch hospodách. Já vím, nekuřáci řeknou, že se tam kouřit nemusí ale dneska zase ještě navíc chtějí zdražit točené pivo a ještě navíc chtějí zdražit všechno v těch hospodách. To proto, a nechají je padnout, aby se lidi neměli kde scházet. Vemte si jenom, že národní obrození, který zachránilo českou řeč a zachránilo českou státnost, tak se v podstatě rodilo v kavárnách a v hospodách. V 89. roce se občanský fórum a už předtím a všechno tohle to rodilo v hospodách. A oni teďka chtějí, aby ty lidi do těch hospod nechodili a ono se jim to daří. A ty lidi se nesejdou s takovým množství někde jinde, jako v těch hospodách. Takže všechno to je, je to všechno naplánované k tomu, aby se Evropa totálně zničila. Totálně, nejenom Česká republika, ale celá Evropa. A ekologie a ten Green Deal, to je jenom super podvod na lidi, aby je mohli držet pod krkem a pomalu je škrtit. Další sms -ka. dobrý večer. K pořadu s panem Rejchlem. Překvapilo mě, že byl opět pozván. Možná nemám informace jako vy, ale já dlouhodobě intenzivně sleduju jeho i tu jeho družinu a je pro mne maximálně nedůvěryhodný. Podle mne jde o projekt uloupené revoluce a uchvácení koryt. Repete toho, na co jsme skočili, my starší v 89. Neobáváte se, že když uchopí moc, bude to jen změna lokomotivy u vlaku, kterým jdeme, Jirka Pardovice. Pane Jirko, mám naprosto stejné eh, domněnky, jako máte vy. Ale, jelikož my jsme informační médium, tak jsem chtěl, aby tady vystoupil nejen pan Reichl, aby se ukázal, aby si řekl své názory, své směřování, ale aby tady vystoupil i pan Vrábel, protože pan Vrábel tady bude zítra. No a jestliže pan Vrajchl v tom pořadu naškl pana Vrábela, no tak se ho na to zeptám, aby pan Vrábel se mohl k tomu také vyjádřit. Jo? Takže proto já jsem zvu tyhle ty lidi, protože já jsem přesvědčen o tom, že, řeknu to asi takhle, nikdo není bez viny. A nevím, jak se to všechno vyvíjí, ale v rámci informovanosti, a já jsem o tom hovořil v, tom prvním, v té první hodině, že názor na toho, jak se vyjadřují ti, kteří hosté, si musí udělat posluchači sami. Já chci, aby tady zazněly i názory lidí, se kterými až tak příliš nesouhlasím. Ale znovu opakuju, Nebudu se tady hádat. Musíte si sami udělat názor na to, jestli ten člověk důvěryhodný je nebo není. Tak, jdeme dál. E, jo, a ještě jednu věc. E, víte, kolik jsem dostal celkem mailů, proč nepozvu pana Reichla? Já jsem je ani nepočítal, bylo jich hodně. A jakmile tady byl pan Reichl, tak jsem dvojnásobný počet mailů dostala. Proč tady nepozvete pana Vrábela? Proto to dělám pro vás, pro posluchače a vy si potom vyberte, kdo vám je ke srdci nejbližší. Já osobně jsem příznivec a volič PD a celé svobodné rádio a tak to taky zůstane. Jdeme dál. Dobrý večer. Mne fascinuje v podstatě drzost, že tady vylezli s těmi takzvanými balíčky v situaci, kdy se rozhazují peníze, 100 miliard a více za nějaké nesmyslné stíhačky a podobně. Viděl jsem video, kdy stojí člověk na střeše s nějakou trubkou zbraní, nejsem odborník, namíří a sestřelí stroj za třeba stovky milionů, anebo tanky třeba, a tak dále. Tak mi pověste, je lidstvo debilní? Odpovím si sám, je. Pěkný večer, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, odpověděl jste si správně. Lidstvo je debilní. A jak jistě víte, všichni já mám rád historii, a už od samého počátku lidské historie vždycky byla naprostá většina lidí vykořišťovaná, ničená hrstkou těch, kdo byli u moci, a ta naprostá většina lidí. S tím nedokázala nic udělat jenom proto, že ta hrstka těch vyvolených ovládala armádu. Pokud nepůjde armáda s lidem, tak se nikde nic nezmění a bude ta většina stále tak okrádaná, deptaná a ničená. A navíc, když se ti páni rozhodnou, že si to mezi sebou rozdají, tak sedí na zadku někde v krytu, aby se jim nic nestalo ve, ve šeškrem přepichu a lidi, kteří proti sobě naprosto nic nemají, jenom díky nebo zásluhou těchto pánů, který si nechali vnutit, tak se zabíjejí jenom proto, aby nezabili je. Já když jsem viděl ten luxusní kryt, když tam byl ten, ten fialenko v tom Kijevě, jak bylo ten letecký poplach, jak byli v tom... V tom uh, protileteckém krytu Zelenského. A viděl jsem ty záběry z toho tady. To byl luxus. A lidi, vojáci ukrajinští, nemají ani, ani. ani Tam jsem četl, že nedostávali dva dny vůbec najíst, protože neměli. A takže je to tak vždycky a vždycky to tak bude, dokud ti lidi si nedokážou se domluvit a nedokážou se postavit. A příkladu bych mohl uvádět víc z druhé světové války. Pane Mariane, lidstvo je debilní a posledních 50 let, u nás 33, se ta debilizace rozjela tak nebývalým tempem, že jsem dneska četl no, na seznam zprávách, nebo na novinkách, já teď nevím, že pohovory na gymnázia dopadly přímo katastrofálně a ty už uchazeči o gymnázia prokázali naprostou neznalost zásadních věcí. A kdo by je to naučil? Vždyť je to účel. Ty děti se tam dostanou a nic nebudou znát a vědět. Oni vystudujou, podívejte se na ty všelijaký tituly, které dneska mají tady v ty vládě a podívejte se na to, jakou inteligenci oplývají. Vždyť to je do očí bydící. A to je ten důvod debilizace národa a národů světa. A ten svět tím na to skáče a je debilnější a debilnější. Tak jdeme na další. Jen co si to, te... to je? Kde? Tak to není, to je starý. Tady. Dobrý večer, zdravím do nejlepšího rádia v Česku. Vzhledem k tomu, že jsem minulý týden neslyšel váš pořad a týden předtím byl váš pořad zkrácený, tak děkuji za program s vašimi hosty, zejména pak s paní Pekovou a s pány Števcem a s Kalickým a s Štením, s čtenými pány biskupy Metoděm a Timotejem. A měl bych dotaz, zda by bylo někdy možné do studia pozvat Stanislava Motla. Předem děkuji za odpověď z Jižní Moravy, zdraví Stanislav. Pane Stanislavem, já jsem kdysi tady začal číst knížku ukradené, ukradené zlato od Stanislava Motla a přečetl jsem první část, protože předtím jsem se ho chtěl zeptat, mám na něj telefon a chtěl jsem se ho zeptat, jestli by proti tomu nic neměl. A do té doby, než bylo to v programu, tak jsem ho nedokázal dohnat. Tak jsem přečetl první část a pak jsem pana Motla dohnal. A on mě seřval na tři doby, že mě dá k soudu, že bez povolení a bez velikého poplatku tady prezentuju tu jeho knížku. A já jsem mu se ho ptal, jestli si o tom můžeme popovídat v rádiu, a on mi řekl slušně, ať jdu to tmy. Takže pan Motlu mě nebude. Chtěl jsem ho tady mít, nebude tady. Nejenom, že ona nechce, ale teďka už nechce ani já. Dobrý večer, příteli, ráda vás po dlouhé době slyším. A nedá mi to vás nepozdravit. Zdravím vás a samozřejmě celé studio. 17. června na Sra Svobodného rádia přijedu a těším se. Přeji vám krásný zbytek večera, zdar a stílu Katarina Benke. Eh, jestli nás posloucháte, Katarino, tak jste mi ušetřila, protože já jsem už dneska začal, protože jsme dneska podepsali smlouvu, takže jsem dneska začal obvolávat. No a samozřejmě si nedovedu představit, že byste tam nebyla, tak jsem říkal, že postupně budu všechny lidi, o kterých bych měl zájem, já mám zájem o všechny, ale, takže já vám zavolám a že se domluvíme. Takže budu rád, když se tam 17. června uvidíme. Děkuju a budu se těšit. Tak telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane No, povídejte, pane Václave. Slyšíte mi? Ano. Dobře. Já jenom si tak nějak myslím, že prostě tuhle ty věci naprosto jsou úplně někde jinde. My se musíme sjednotit a nemůžeme nějak bojovat proti nějakému přeludu. To není přalud, To je prostě hrozba. To je prostě neskutečná hrozba, která nás pohl... No, já nevím, jak to říct Ale máte pravdu. Pane Máce, jenom, že si uvědomte jednu věc. V každém režimu, když se někde uspořádala nebo utvořila opozice, tak ta opozice okamžitě byla infiltrována pracovníky bezpečnostních služeb. A v mnohdy v takovém množství, že by se tomu ani nechtělo věřit. Představte si, že ve slavné chartě 77 bylo přes 30% nastrčených STB. Nikdo o tom nevěděl. V prvních zastupitelstvech po 89. roce byli v zastupitelstvech nastrkaní STBáci až ve 40%. Tam, kde jsem byl já, tak tam jsme jich měli 30% se z toho zastupitelstva. A neznevěděli jsme o tom, jak byli šikovní. Takže ti lidé, kteří jsou nastrčení, tak ty potom dělají přesně to, co, ten, co ta vládnoucí vrstva chce. Rozdělují opozici, rozeštvávají ji a daří se jim to. Protože jak ano. vy poznáte, jestli je někdo nasazený nebo není nasazený? Jak to poznáte? Těžko. A oni to vědí. Proto to dělají. No, vy... máte v tom pravdu. Naprosto. V tom se nedá to. Faktem je, že když já jsem přišel o místo, tak jsem, jak jsem vám už i kdysi dávno řekl, jsem nastoupil bezpečnostní informační, služby. Normální člověk by si řekl, ano, když tenkrát byl ten útok na ty budovy a takovýhle, budeme tady, mobil, to bude maximální mobilizace. Nebyla žádná. Tady se vůbec nic nedělo. Hmm. všichni věděli, o co jde. Hmm. Jo. A de facto tak, jak mi, se mi zbavila bezpečnostní informační služba, hm, tak to je prostě fantastické. Dva, dva, tři roky pomalu trvající proces. Hmm. Prvně, dru, druhý ten, a nakonec jsem neveděl. Prvně jsem vyhrál 600 tisíc odměny odstupno vlastně na v dalším soudu jsem prohrál všechno a hmm. šlo to do prdele. Takže o toho tom státu si myslím absolutně. Nevím, co vy, ale já, že to není stát, že to je prostě naprostí lejno. Ale máte pravdu, berme to tak, jak to je. Myslím je, no. Tak jo, díky moc, pane Václavé. Díky, díky. Hezký Noschlen. večer, na Tak a já ho nevím rychle, tíkám na další sms -ku. Eh, eh, Dobrý večer, pane Vladimíre. Souhlasím s vámi, že někteří z pozvaných hostů na otázky posluchačů se vyjadřují Ježíš Maria, to prčice, teď se mi to voto. E, se vyjadřují zbytečně obšírně a tudíž se nedostane na ostatní. Prosím, zkuste je motivovat k tomu, aby jejich odpovědi byly věcné a pokud bylo slušné. Díky moc Jiři, zdraví Jiří Lankmajer. Pane eh, Lankmajere, těm, kteří obšírně odpovídají, to říkám pokaždé, pokaždé, když tady jsou. Pokaždé, jsou hosté, kteří odpovídají skvěle a probereme toho hodně. No a třeba Tomiovi říkám pokaždé a ještě na něj tady gestikuluju ve studiu, aby už toho nechal a on jede a jede a jede. To bychom musel snad asi vypnout, jinak bych si to nemím představit. Je to hrozně těžké. Já se o to snažím. Tak jdeme dál. Zajím pane Kapole, generál Scherner se nezastřelil. 8. května u Jaroměře dezertoval, ale já jsem řekl, že se zastřelil. Generál Scherner u štorchem do Rakouska, kde ho američani předali Rusům. Ano, to je pravda. V Rusku byl vězněn, ale pustili ho. To máte taky pravdu. A po návratu ho uvěznili v západním v Německu za poprvé německých vojáků. A zemřel až v roce 73. Já to mám všechno, tohle, co říkáte, mám v tom cyklu druhá světová válka a dokonce vám řeknu, to tady napíšete, pane Jiřiko z že víte, kde omřel, víte, kde dožíval pan generál Scherner v NDR a dostal tam důchod. Generálský důchod v NDR zemřel v roce 73, tak Marek od pár doby spíše, takže ostatně s NATO a EU je potřeba co nejdřív vystoupit a EU nebrat. Takže ano, já jsem ale tady nikdy neřekl, že se generál zastřelil. Depak, to se zastřelil nějaký plukovník, nějaký plukovník SS, který se, tam, který se, tam, chtěl probít k těm Američanům a ono mu to nešlo právě velitel té jednotky SS, se kterým se tam váčilo v té příbramy, a ten se nakonec zastřelil. Scherner tam vůbec nebyl. Šerner jel s tou hlavní, tohle to nebyla hlavní černová armáda, to byli SSáci. A co tam bojovali toho 11. 12. května. Šerner opravdu předal velení, při, přilítnul tam letadlo, předal velení, předal velení nějakému svým pobočníkovi a teď si představte, že on měl sebou taky peníze na vyplácení toho žoldu, a všechny ty peníze si v těch dvou ohromných kufrech do toho letadla nadspál a odletěl s nima. Takže to byl takovýhle, takovýhle hajzl. Tak vám ještě jeden telefon a to bude poslední telefon dnešního pořadu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapalo, tady vás to Marianky. Pane no. Kapalo, jenom chci říct k tomu, k tomu, k tomu rejchlu, ještě. Minule jsem tam volal do toho studia a říkal jsem o něm, že je jako motor a opravdu je to, je to lhář veliký, protože nejenom, že převzal pomalu 70%, 70 z okamurovo uh, volebního programu, tím, že, tím, tím, si samozřejmě stavuje vlastně voliče, živo, což jako není dobrý, ale on prostě, že jako když tiskne a, a uh, když jsem ho tak poslouchal, tak on by si pan Reichl, a tím tomu dávám vlastně takový doporučení, aby si poslech předvolební vole, před vys, vystoupení, několika které vystoupení pana Fialy před volbama v roce to, yeah. to úplně stejný. Úplně mm. stejný. Co vám budu povídat? To prostě, když, jako když mluví Fiala, když mluvil Rechl, jak, jak, by se všeho zbavil, že Evropská unie do, nemá do, člověka, do ničeho kecat, že my jsme suverní stát a tak dále a tak dále. Úplně Fiala, když mluví, jako když mluví Rechl. Jo, takže pan Reichl, tímto chci říct, aby si opravdu pustil ty, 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 to sezení vlastně v těch studiích, kde říkal před volbama, jak Evropská unie, jak ji nikdo nebude poslouchat, takže on je tady o toho, aby, aby dalo všechno pro stát a přitom dělá všechno pro Ameriku. Takže já si myslím, že pan, pan Reichl dělá opravdu všechno pro Ameriku. Jo, takže tady, tady jde o to stáhnout voliče, dostat se a a všechno začít svádět na fialu a přitom dělat vlastně to samé, co dělá on. A, a navíc, to je, to je, to je... máte pravdu, a navíc, on tím, že prohlásil, že chce kandidovat do Evropského parlamentu, odkryl karty, že mu jde jenom o mamon. On ano, tvrdí, že má hodně peněz, já mu to věřím, právníci si dokáží vydělat hodně peněz, a, ale být europoslancem. A že by ano. tam způsobil proti té Evropské unii. Kdyby věděl, jak to tam chodí, tak by takovou blbost neřekl. Říká to tady Ivan Davin v pořád dokola, ano. že tam ty poslanci nemají vůbec vůbec žádný úpravomoc. Ivan David je tam důležitý právě proto, že nám jediný jako jediný říká, ano. Ano. co se tam děje. A jestli by tam pan Reichl byl, tak to tady řekl jasně o Kamura. On by neměl žádné frakci, on by tam byl jako ne. kůl v plotě, bral by si 240 tisíc měsíčně, měl by všechny výhody, měl by doživotní rentu potom a nez, nezmohl by tam vůbec, ale vůbec nic. A hlavně za ty, svoje, za ty svoje služby pro Ameriku by měl veškerý styky v celém světě. A o tom mu jde. Asi tak, jo, jo? Asi, no, jo. Jo, jo, Ale to je, před, to je, to je to, to, prostě taková sociárna, Já nevím, že to ty lidi, já nevím, jako, že mu to ty lidi můžou řád, on je opravdu jako motory vidět, že to je, je právník hmm. a to je, to je prostě, co on se já vám, já vám to řeknu jasně. Lidi, když jim špatně, když se lidi mají špatně, tak ano. se chytají, říká to starý český přísloví, tonoucí se stébla chytá a oni se chytají mesiáše. Hmm, a vemte si, kolik těch mesiášů už jsme tady měli, a všechny vyhořely jako papír. Ať už se jmenoval ten mesiáš eh, Rumel a Pilip s tou úní svobody, ano, ano. Eh, potom, ať, ať je to byl Vít Bárta a jeho, jeho oh, věci veřejné, eh, na, na volný, taky mesiáš. Jo. Já jsem osobně přesvědčený o tom, že do příštích volbách, Dopadne pan Reichl přesně tak, jako dopadl pan Volný. Ano, ano, přesně tak. A ještě mi dovolte, prosím vás, jednu poznámku. Já uh, pracuju na tom, protože já jsem tam uh, panu Rechlovi uh, dal uh, otázku, na kterou mi skoro neodpovídal, že to je blbost. Uh, dal jsem tam otázku, co je na tom pravdy, že on působil v nějaké fotbalové uh, prostě asociaci nebo. Prostě ne, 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 kolku, ne, to jste to, to, jste to poplet. Uh, on, on, věci. On, on, prosím vás, zastupoval Český fotbalový svaz pana ano, Chvalovského, ano. za ano. jehož vedení se odklonilo víc než miliarda korun. Ano. Ano, žádný ale pan Rekl, tomu byl, který byl no. hlavní, hlavní právník. iniciátor v tomto. Ano, ano, byl právník, který to dělal. No, ano, kvůli tomu... On, on teda tvrdí, ještě pardon, on trdí, že to není pravda, že nic takového ne, udalo, Vy jste, řekl, já, já teďka, vy jste, já vy jste teďka teďka totiž... Moment, moment, a... moment. No, ano, vy, jste, vy, jste, mu nahrál. Vy jste řekl, že působil ve fotbalovém klubu ano, ano. A on řekl, že žádný klub není tak bohatý, protože to byla asociace celého fotbalu. To ano, ano. byl ten zásadní, zásadní já... chyba. Ano, to byla moje, moje zásadní chyba, mm. to je pravda. Já teďka scháním všechny materiály k tomu, mám jednoho z námi, který mi to řekl. Já, já jsem mu napsal, že chci všechny materiály k tomu vlastně pravdivý, mm. včetně zdrojů, odkud to má a tak dále. Jo? Takže tohle to já chci zveřejnit a prostě, pan Rechl, já si myslím, že to je další fiala, to, to, to není dobře. To není dobře. Já si jo? Tam myslím on, taky. on prostě, on Ale... prostě pře, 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 přebírá okamurovo, okamurovo vlastně přebírá Ale nedělá to. Nedělá to tamhle v Praze, když tam rzeval, prostě on řekl, že to není pravda, když tam rzeval, je tady někdo pro ruský, to prostě proč to tam řekl vůbec? Proč to tam vůbec říkal, na to mi taky neodpověděl, že jo. Ale to tam vůbec nepatřilo, že jo, na nějaké jeho na jeho demonstrace, že jo. Proč to tam řekl se... a tím, že mu lidi odpověděli, prostě tak, tak, tak mu nahráli. Já, vlastně. já, já. a proč tam řekl taky, kdo je tady pro americký? Hmm. Když on tak tvrdí, že je pouze pro česko, pro Českou republiku, tak proč řekl, Kdo je tady pro ruský? Kdo je tady pro americký? Já jsem teda pro pro, pro ruský, takže já budu pro, teda pro, pro český, takže já budu pracovat pro Českou republiku. To tam nepadlo. Jo, takže. Jasně. Takže tady, takže, kdyby se ty materiál sehnal, pošlete mi e-mailem. Je velice Určitě. rád je zveřejním. Určitě. Určitě. Já už na tom pracuju, že, že prostě chci pravdivý, včetně zdrojů, aby byly ověřený zdroje prostě a tak dále. Já když rád je, já mám rád, rád, když je to ověřené, aby mohl zveřejňovat pravdivé a informace, budu velice já rád, taky. děkuji moc. Já jsem si tam naskočil, jestli si pamatujete, tenkrát úplně nekonečnou s toho ještě a to, to od té si všechno věřu. Mm -hmm. jo, takže já děkuji, taky a budu poslouchat. Dobrou Díky. noc. Díky. Takže, vážení přátelé, to už je úplně všechno, protože už jsem teďka pře, pře přetáhl o 10 minut, ale fakt je ten, že, že bych ty materiály, co tady potom hořil pán, že bych je velice rád viděl a pokud by byly relevantní, tak je zveřejním. Tak ode mě už je to vše a zítra od 19 hodin, pokud všechno platí, jak je domluveno, tak bych si tady měl po Skypeu povídat s panem Ladislavem Brávelem. Ode mě je to všechno, přeji dobrou noc.